nešiko. Schválně se za video. Už ještě neviděl. Jo. Kdyby se to nesedlo. Taky se bojíš toho stromu tady. Ale ani ne. Okay. Konečně pěkně. A každý zvláštní spot, ale dohromady. Holky dohromady nevíček. Ty vole. Že a já. A to jsem mohl. To zachrání. Hezké, a to jsem mohl tam nečekal. Trošku nervózní, jak by tady stojíme vzadě. To vždycky je super. Dáme kruh teda. Ale jako zlepšuje se to, já bych nechtěl takhle blízko. To je pak horší a horší. Jako lepší, ale Hezké. dobrý. Vždy se něco mnou měl za chvíli. To je si toho všiml, on byl pasatej ten míček, jako rotoval. Že jo? Ale on se rotoval takhle. No. Taky už sypkal. Tak už to rozbalte, ty lidi. Počkej. Jo. Já to jsem jí dal. Někam mám takhle, juhu, jaká gymnastika. Jo, to jsi mohla, škoda, že... Beru to za druhou. Nevadí, To zkazila Peťo. já vím, ale já Teďka já tě za to peskovat nebudu, jak taká ta blbá výška. Pardon. Ty jo. Já to nezvládám točit a ještě hra. Ale tak já se pokusím, uvidíme. Au. Kecáš, to mě nešlápla na ruku. ale to, a úplně to jsme udělali, už jsme naštěstí už to došlo. Jemu to zasychá strašně rychle. Zatím na to ne. To je divný, víš? Já vůbec nevím, co to je. To je taky. Dobře, nevyhovuje ti, jak jsem ti nahrála. Dobře. Je. A škoda jde. Tak jo, no, dobře, ještě máte. Bradíčka. Okay. Nejslá trošku. Jo. Hezké. Já mám si myšli na tu hůru, že jim to Neděláš si gymnastiku? Ty. A ty? Gymnastiku, hele. Gymnastiku ne, ale na flétnu hrála. Nepotřebuji jako na mě. Já jsem si říkal, že ty bys nemohl mít nikoho jiného než flétnistku. A nebo hadí ženu, víš co? Koužovka, a to ne, Anakun. Že bys tam Proplejtali se. Ty, to bude... Hele, a nikdo tam není? Zazvali pivo? Hele, to je jeden chlasací tým. My nepijem. A, dobře. Jsme ve výkonu. Jsme se na ty piva byli jen podívat. Jo. Auto jede. Auto. Auto. Pivo. Pivo. Zase pivo. Tam je převaha nějaká u auta. U výčepu. Barbie a užovka, jo, teda. To vymýšlí. Nevidím ho ani v zrcadle, jdem. Teď si počkám. Jo, jesle. Hezké. Stop, nekombinovala. Já vyniknout zase. Já mám takový zmáčný. Hezké. Hej. Malá většina, ale to se počítá. Ty náhodou. To byla 13 na hlavičku patičku. Na patičku hlavičku. Ale krásný padáček, já jsem potřeba na špičku. Jsou výkopy, člověče, ty. Špička je základ. A jo. Čekala koupím kousel.
Žona čísla. Sorry. Jo, ty hajzla. Jo, má, jo. Ty. Já taky. Ty to hraje, když to máš rovný. Jo. Mám říkat já, něco tam zase. Až je spocený, že tam přiletím. Strašný, pak než to najdeš, ten hajzl. Jo. Ty jsi to zkazil, já jsem se rozumím poslední. No ale to bylo špatný. To jsem musel přerušit. Jo. Ty až mě kopnul. Jo, dobře. Už je tady zase lázeňská. Tam dáme to. Zase pivo, hele. To je vždycky, jak když střelí do vrabců. Dobrá, hra? Nemůže. Ne. Myslím, že oni takhle tady hrajou. Jo. Ujo. Ujo? Vaško. Vaško! Ujo, nebo... Ujo. Ujo. Ujo.